Dají se tyto dva na první pohled neslučitelné světy skloubit? Jo, určitě. Tak já to mám teď v plánu. Protože já teď vlastně mám v plánu prostě dělat i modeling, i MMA. Akorát si musím vždycky dát pozor, ať nemám odřeny. No to je právě ono, protože jednak můžete být po zápase a druhý den vás může čekat focení. Jak se s tím potom vypořádáte? No tak zaprvé, jako já jsem takhle ještě nic ze zápasu mi nebylo, a tak já mám jenom dva profi zápasy. Ale jako už mám plno amatérských, ale v profesionálních mám zatím jenom dva. Zatím se mi jako nic tak extra nestalo, takže